Jo, teď kdybys to natáčela, teď by tam ten čert Co? na tebe. Kalendář. Adventní kalendář. Brlantilky. Jo. Napis. Jo. Jo. Další jo. Další jo. Potom čokoláda. Potom uhlí. Ty jsi dostal uhlí? Ne, to jsou oříšky. Vidíš? No jo, uhlí. Ale to fakt vypadá jako a šukoška. Sledem tam tak jo. Ahoj. To je ještě horší než já. Co? No, to psaní. Ještě zde. Tak to přečti. Ahoj Honzíku. Byli jsme s Mikulášem a Budělem a Andělem. Tady ale Mikulášovi Přečti. Mikulášovi To bude jako T, to je velký asi. Ježiš, proč V tom, aha. V tom větru. Jo, to bude větru, aha. Větru uletěla čapka. A když za ní anděl běžel, tak ho vítr odfouknul. Mikulášovi ti zas váže Ten N, aha. za Sna. snažení ve škole nechal odměnu. Za oknem říká, že tě bude pozorovat, jestli budeš pořád hodný a nebudeš už zlobit a pořád. No to je teda pěkný. Pařit. To tam je? Jo. Zlobit a pořád. No jo. Já jsem musel za trest napsat tady ten dopis, protože jsem se andělovi smál, že ho vítr odnesl. Tak se omlouvám za chyby a příště přijdeme osobně. Čert Uriáš. Uriáš? No tak v tom větru se nedivím, že teda jako je to skoro odneslo. Ježiš, ty jsi černej. Pozor s tím dopisem. Smrdí. Ohněm trošku. Ale ten Martinův smrděl, on byl aj ohořelý. Fakt? Jo, fakt.